Hello everyone, Arka se jmenuje a vítám vás do našeho dílu Techy Lightu. S Charlem? Tak to můžeš dát znova. Proč? Takový teplouský hlas, to nebudu poslouchat ani já. Ok, se na to. Už to znamená začát nebudu. Tak, a my jsme připraveni tady si připravit trošku výbušnější téma, víš, Čáro? No, položím základovou desku. A já potřebuji reinforced glass, a kolik ho potřebuji? To nemám napsané, 7-14. No tak, takhle. Jenom mi řekni, co bude ta základová deska, jak mám tam mapnout. Protože nějak vůbec nevím, co mám dělat. Tak, to neví ani diváci, co mám v plánu. Naštěstí já vím naprosto všechno, přesně, úplně krásně. Kolik to budu potřebovat? Stack? Crafty, já se zatím vybiju electric jetpack. No, to bude stačit. Čáro, tady političek, politika. Můžu nějak vylepšit ještě ten electric jetpack? Nevím, můžeš se podívat. Tak, kolik potřebuji těch headsetů? Ty vole, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 24. 1, 2, 3, 4. Ještě tady nějaký klasický jetpack. Ale ten je na ten, ale jo, 10, tak to. 10, 11, 12. Takže mám tady připravený matroš na 12 těch. Kolik je? 4x 12, to je další stack, že? No, stačí mi stack, když vezmu. Nebudu to přepočítávat. Jetpack myslím nejde nějak už dál. Má nejde. A to je reinforced. Refined, aha. To je špatný. Pruser! Jinak bys mohl, možná bys mohl obeznámit diváky s tím tvojím designérem a sponzorem, nebo jak to říká. No máme designéra, co bude nám dělat design, podivu. 3, 4, 5, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, už jenom 3, 1, 2, 3, čiže to mi vyšlo naprosto přesně. OG je. Ne, Lukáš, je to 9, 18, 19, 20, 21, 20, 23, 24, přesně. No a teď to bude potřebovat na další krok. Ty glasy jsi už vzal? Ty jo, máš taky mám, přesně? To už vám to má všechno přesně vypočítané. Jo. Machine block a dense copper plate, co by to mělo dělat? Jo, reaktor. Na konci mám chest z glasu, jo? Chest a nezda. Tři. Ty jo, já už se v tom začínám pomalu, ale aj jistě orientovat. Jo, ale měla být tam být sedm. Dual uranium, co? Tak, takhle se kraftí dual uranium. Cell. Slouží to k tomu, že to je vlastně vylepšený uranium cell. A já se bojím, kam jsem to uranium cell a tady ty všechny cipovinky vlastně schoval. Jo, tady, dobrý. No a teď jsem zapomněl, tyhle, kam jsem schoval. A na co to je? Já jsem vlastně nedělal. No, je to na to, že vlastně to bude produkovat energii, jo. Protože v předchozí verzi jsme byli zvyklí na takovou jednu prostě jako pipetu, na ten jeden uranium cell, a ten prostě produkoval málo energie. Tady té energie produkuje tady toto mnohem víc. A teďka nejsem jistý, jestli to všechno nás půjde do inventáře. Což je trošku fajn. Vláho, tam se tu prohání po solárních panelech kočka. A docela si v tomhle vidí, hajzere. No tak snad to nebude zase tak šokující. Hej, shit. Už je mrtvý. Jo, aha, já nemůžu craftit za style. No, i když ho Čaronovi radši pomlčím, tak jako nemůžu ho urazit. Ne, to ne. To jste mi nemohli udělat. Co? Ne. PvP Force. Jo, na to si lidi hodně stěžovali, kamaráde. To kdybych viděl, kolik stížností tam bylo. 2 minuty a už se zase jebu. Kurde. Špalkovi noviny. Dobré, to tam. Vrát tam. Já nevím, kde to bylo. Tady to bylo, na tom poslední, barvičky. Vole. A je tam ten kyblíček, blbečku. Bože. To je moje bábovička. Ty pí. 3, 4, 5, 6, 12, 18, 24. Ne, to je moje bábovička, ty pí. Co jsi to řekl, ty pí? Ty pí. Ty pízda. Komponent heat vent. Tak to jsem se asi čověče netrefil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12.
Tady potřebuji ještě 12 dalších tady těch cipovinek. Na což už nemám materiál. A hlavně, že všichni ví, co se robí. No, tak, abych to vysvětlil ještě jako přesněji. Když už jsem se teda tak rozcraftil a budem čekat. Potřebujem. Jabočky, to jsou jen headventy. No, tak budem potřebovat stejně, ale spoustu železa předělat na ten. 12. Počkej, 12. Jedna, dvě. Ty vole, jsem blbec. Tak, teďka nastává složitá moje složitá matematika. Takže potřebuji přepálit 48. Co děláš s těma dýněma? Čaro, ne, nezneužívej pohlavně ty dýně. Hej, Čaro, pojď, já ti teda ukážu, kde se co bude pokládat. Počkej chvíličku. Můžeš pak pokládat základní kabel. Takže, abych to teďka zatím v čekání vysvětlil. Nemám ani MFSU. Tady? Čaro, pojď dolů. Wait a second. Kurva, teď jsem to vysral. Já to radši vysvětlím divákům. Čaro, to si já nepochopí. Tady dole bude obří obal. Tam už nám prosvítá tráva, protože jsem se jaksi netrefil. Tady bude stát reaktor. Tady podle CD bude MFE. A tady MFSU. Trapný pokus. Tady bude takhle natažený kabel. Bude to mám to vymýšlené tak, že když tady MFEčko zavelí, že je plné, což znamená, že bude plné i MFSUčko, takže energie nebude mít kam jít, tak se celý reaktor zastaví. No, a teď jenom musíme zajistit to, aby to všechno bylo v bezpečí. Řídím se teda podle toho, jak to na minulý taky vysvětloval Čaron. Nargon. Nargon, ne Čaron. Nargon. Vidíte, jak jsem slavný, on se dívá i na mě. No, na tebe se dívám v jednom kuse, vole. V jednom puse? V jednom kuse, puso. Aha. Doufám, že jsem nezapomněl, jak jsem měl v plánu to celý postavit. Protože pokud ano, no respektive základ se nedá zapomenout. Prostě uděláte takhle kompletní ochranu. Ochrana je lidi důležitá, to je jako o tom žádná, Víčáro. Mhm. Ve 12 těhotná, no nevím. No jo, každý mi na mysli asi jiný druh ochrany. Ale to je jedno. Tak, vyzbíli mi počkej, tady. Počkej. Ne. Pojď ty debil. Jsem jak ježek v kleci. Čálom v kleci, no fuj. A co bude tady? To tady bude jako takhle? Nechápu, proč mi ten mining drill nechce minit. Já bych možná věděl, já tam nemám vůbec energii. Takže přehodím na lepek. A už to vypadlo, dobrý. Už to z něho vypadlo. Jdu si nabít. Nahodit? Ne, Ne, ještě hůř. Tak, a já jsem úplně zapomněl, co jsem to tady měl v plánu udělat. Tady jsem si tady odřízl veškeré cesty k reaktoru, což je moc milé, protože... To budeme svítit nanosaverem non-stop. To už nebudeme kam dávat tu energii, říkáš, jo? To si myslíš, kamaráde. Protože já ještě mám v plánu větší věci. Mám v plánu totiž udělat... A na co nám to bude? No, já ti to chci hnedka říct. Mám v plánu totiž udělat takovou vychytávku, díky které už nebude nedostatek surovin. Čarone, ty možná tu vychytávku neznáš, ale já uznám naprosto perfektně. Já teď musím ještě jedno prohloubit. A jmenuje se Mass Fabrikátor. A jsme asi... Mass Fabrikátor. No, bude no, vyrábět maso. Prdeli, no. Já ti řeknu, že tenhle reaktor je schopný vydat celkem 72 000 EUček. Za jak bylo? Za 2 hodiny a 46 minut a 40 vteřin. Což je celý cyklus. Ovšem, tolik za tu dobu nevydá, protože by to nebylo kde pobrat. Já na to mám jednoduchou metodu, kterou si hnedka předvedem, jen co vycraftím reaktor samotný. Jenom tady ten frajer potřebuje 100 000 EUček. Který? Moje name chestplate. No, ale vem si kamaráde, že do toho bude moc solidné uranium pořád, jakoby že. Ty vole, kam potřebuji advanced circuit. To bude tvůj úkol. Advanced circuit. Do boje vojáku. Kolik? Jeden. Dobře. Všechno máš v nejíčku. A já zatím půjdu připravit věci na Kverinu.
Respektive začneme další věc. Novou věc, a to query. Vybral jsem si příhodné místečko, doufám, že si se unesu aspoň trošku cobblestoneu. Vybral jsem si příhodné místečko pro to, kde zahájíme svou těžbu kverinou. Nemáme refined iron. Podívej, no do pece se nedívej, do pece se nedívej, ten co tam je, tak si dej nějaký vypec. Já ti vypeču. Ty mi vypečeš, viď? Jenom nevím, kde se to peče. V jakékoliv peci. Dobře. Ale musíš si nějakou takovou, která není obsazená mnou. Sakra, co jsem to udělal? Jednoduchý úkol, vycraftit. Čaro, víš, co mám ještě nápad? Ještě, abys to neměl takový jakože... Do prčic. Tady jenom jim prostě pokládat cobblestone. Abys to neměl jakože takový nudný, řekněme. Oh, no, no, to není nudný. Tak, ten základní kábel... Pěce mi říká, že to mám tu asi základní zapno. Cihlu, kterou pak položíš... Lay a brick. tady to by měl zapnout, to znamená, že mi to bude doplňovat energii. Tyjo, já jsem chytil. No, hlavně se musíš postarat o to... Podívej se, Čarne, Čarne, podívej se na tu trubku. No, super. Tady. Fuck. No ne, hledej to, Čarne, to už můžeš hledat tady v... To už můžeš tady hledat v truhle s rudama. Kam to jede, no mi to utíká. Čarne, tady nahoře, pojď, tady nahoře to jede. Do mašiny, tady to teďka prošlo a teď to běží tady dolů. A za chvilku to najdeš tady v téhle truhle. A já ten systém budu muset propojit ještě jednou cestou, protože... Ale chytře jsem to zapnul, co? No, chytře no. Až na to, že ti to odjíždí do prdele. Tak, a já už mám připraven další věci. Čáro, ty si vezmeš na starosti reaktor. Jo, dáš mi ho tam. Teda já ti ho tam dám. No. Dáme si ho tam na zájem. Čáro, už máš ten circuit? Circuit? Čarone, prosím tě, nikdo dneska v tomto díle nikomu nic strkat nebude. Sorry kamaráde, já vím, že tě to mrzí, já vím, že z toho jsi celý smutný určitě. Ne. To je. Čemu to je dobré, jak se respektive se potřebuji teďka. Reaktor heat venty a teďka potřebuju... Komponent heat vent. Takže budu potřebovat spoustu tinu, To je potěšující zpráva. Spoustu tinu. Ten se recept nechcu. Tak. Nevím, Čarone, proč se do reaktoru používají iron bary. Nicméně jsem rád, že jsem si jich vycraftil takové obří až nevkusné množství. Tak, já mám docela taky... problém s tím, a jo, už to mám. Máš reaktor? Ne. Aha, ten obvod je prv. Nevadí. No, tady máš ten Advented Circuit. Ne, ten budeš potřebovat ty. Spolu s tímhle s tím. A zbytek surovin najdeš určitě tady někde po stolech. Budeš craftit reaktor. No čarne. Co kdyby ho tady položil? Tak si nic nestane, protože potřebuje přivod redstone. Fuck. A kdybych tam přivedl redstone? Tak jdi stejně na hovno, protože... Co je špatně? No prděle. Protože nemáš vůbec žádné znalosti o tom, jak to zapojit tak, aby to fungovalo. Jinými slovy, tak ať uděláš, co uděláš, jinak to bude na piču. Ty jsi ale vyjádřil. No, vyjádřil jsem se ještě relativně slušně, protože vím, co Čáron dokáže vytvořit, víš, Čáro. Já dokážu vytvořit tolik věcí. Nebo a na takovém nevkusném místě. Třeba na náměstí postavit píp. Ču. Ne. Makčupi. Kču? To mi co říká. No to je taková hora nějaká, prej, nevím. Dobrý, takže co mám stavět? Reaktor. Mám 3x reaktor chamber. No, to je na ten reaktor. Takže kverina nuklear reaktor? Jo. A generátor potřebuji ještě. To už někdo najdeš, už máme? To už někdo najdeš po systému všechno. Hele, kámo, jsem naprosto připraven, všechno na stavbu queriny mám. Jediné, co mi chybí, je query. To se nebude zase tak vážný problém. Nemáme RE baterii. Tak si pošli.
nemáme query. A myslím si, že query si zrovna nepošlu, vzhledem k tomu, že jsem někde úplně mimo baráče. Ale RE baterky to normálně kraftí, tak nevím, čem je problém. Čem je problém, že mi to tu baterku ještě nevyhodila. Ach, to je svině. Tak pokud ti nevyhodí dílek za nevím kolik, tak si oni požádají znova, protože většinou se stává, že se třeba i zasekne v systému. A mám po prdeli. Snad to dokážu dobře odhadnout. Dělej, hňupé, no, brnga. No jaký pomalý, to musíš celý přestavit. Tyhle, co mi to ještě dává? Ty no, král. Query, a vycraftil jsem bez cizí pomoci, dobře já. Špatně já. Vyběhnu z baráčku a co nechám doma? Cobblestone! Čím budu podstavovat, když budu... You are missing one RE battery. To si nevšímej, to prostě neumí automaticky kraftit do vody. Nebo cokoliv, co... Ale generátor! Ani generátor, to už jsem zjistil, to prostě nefunguje a já nevím proč. Tak moment, potřebuji dva landmakery. Odkud to bude těžit? Bude to těžit. Odsaď. Tak, tady plácnu jednu tady tu poděbanou torčku, kterou jsem si... dal tady. Tak, tady jedna. Teď poletím notný kus dál. Nesmí to být však více jak 64 bloků, což určitě nebude. Do šířky ani do délky. Kámožu, vidíš, co tady udělal s tím naším jezírkem, tak se z toho po tento noc. Vůbec nejsem jistý, co teďka dělám a jak to dělám. Super. A věřitně něco špatně. Dělej, hoď mi tu R baterku. OK, zkusím to třeba pásnout tady jen tak jako na blind. Aha, tady to zrovna nepůjde. Zrovna není šťastná volba. Že já musím stavit všechny čtyři rohy. Mám tu nebezpečnou věc. Reaktor. To už může někde postavit? No. Vzhledem k tomu, že nemáš podstatné zkušenosti, tak a nevíš, jak mám ten reaktor naplánovat, tak ne. Ale já ti řeknu, kam to položíš, jo? Podívej se. Bouchne to? Ne. Sakra. Pole sem. A plácni to tady do středu, tady. Zdrej, jak asi. Otočil se špatně. Dobr. Musíš ho pokládat o zem, jakoby takhle. A vypadá pěkně, tak. Ale to stejně jenom, se to všechno pootáčí. Tak, teď tady, no teď tady takhle ze všech stran udělí ježka, to znamená ze spodu, což si musíš teda takhle nadletět. Co je ježek? Ježek, to znamená, že uděláš takhle, na každou volnou stranu, aby to bylo jakoby přímo na ten reaktor. No. Takhle tak položíš, jakoby jak je ten cobblestone, včetně spodku a vrchu. Ko? No, ty reaktor chambery, které mám u sebe. Spodec. Ah, bože. Musí dát jablíčko. Čarone. Dobrý nápad, radioaktivní jablíčko. No, plasím tady na bok a vylec si nahoru a tady má to tím tunelem vem takhle dolů. Tam tím tunelem, tam to podstává, obleď to pak tady dole vylezeš. Bav. Tady. Vystřel. Další úkol MFE a MFSU. Proč? No, protože tam budeme skladovat tu energii. Respektive MFE nemáme. Ani MFSU nemáme. Takže všechno musíš vycraftit. A já nevím, proč jsem si to zaboha... Jo, už vím, proč. MFE a MFSU? MFE a MFSU. Dobře. Dobře. Tak a já nevím, kam ty dvě redstone torčky došly, protože jsem tady dělal nějaký kraftící, kraftící. Ježišmarja. Jeden machine block, tak to bych ještě uměl. Machine bloky tady myslím někde možná máš, nejsem si jistý úplně. Ne, nemáš. Ale já si vůbec nejsem jistý, co teď dělám, jakože vůbec nejsem jistý. Iron to můžu uklidit krásně, to taky, tak. Jsem to chtěl craftit. Jo, už vím ty landmakery. Markery. Tak. Tady tím. Landmaker. Land.
markerem se označuje území. To je 20 dia jen tak. Já to území ale musím označit naprosto přesně, ne jen tak jakože na blind. A mám to stejně špatně označené, protože tam jsem se o jeden bod sekl, tak. Tady bude další místečko, kde to bude označený. Jenom tady jsem se o jeden kousek sekl. Tak, teď už by to snad mělo být naprosto přesně v rovině, tak. Naším směrem, kterým to roztáhnu, je tady, tak. Tady. Já možná mám podezření, že to mám ještě aj tak špatně, že to budu muset ještě jednou naposled předělávat. A to je mi zatím šumák, zatím to vyzkouším ještě. Ty váho, už se to docela orientuje. No vidíš čáro, výborně. Říkám ti, stačí si vykraftit pár věcí a už hnedka seš jakoby mistr na crafting, protože už víš kde co jak aj. A celkem je jako, je taková kraftící rozcvička, no reaktor. Taková jednoduchá věcička, kraftící rozcvička. Jo, už se mi to označilo, je to cajk. No čáro, až uvidíš kde to query všude bude těžit, to tě asi omejou. Dá fuck? Já to musím postavit tady do toho prostoru nebo co sakra? MFE mám. Výborně, MFSU. Fuck. Ty král. Asi jsem si právě spojil, že jsem si před třeba hodinama zapomněl zalít čaj. Mám udělat i MFE nebo a MFSU nebo jenom MFSU? MFSU, už jenom. Dobře. OK, takže potřebuji vypočítat, kolik je to odsaď bloků. Takže stoupnu tady doprostřed, hodím jeden pod. Doufám, že to je víc jak 64 bloků, protože to by mě pak odvezli. Víc jak 30. Aha, já můžu víc jak 30. Dej mi ten circuit. Jalej! Dík. Zač, já jsem pomohl. Tady jsem se neptal. Jdu se podívat na výkynu. Dobré, teď mi poslal. Jdu se podívat na buildcraft wiki, protože jsem z té queriny úplně v prdeli. Řeknu vám to na rovinu. 2x6 je kolik? 12. Jo. Nechce se mi načíst wiki na Buildcraftu, asi jsme lidi pro tento díl s veškerou query činností skončili. Ale fakt ne, toto je brutální. Ty vole, to bude hobo. Já to zkusím přes Techid Light, uvidíme. Ale mám pocit, že všechny... Ty vole, už se mi vybíjí pěkně i bedpack. Not good, not good. No te gote, no te gote. To nejde nabít, fucking, biač. Techid se právě dozvěděl, že natáčíme díl. Techid Wiki se asi právě dozvěděl, že natáčíme díl. A tak nás posílá do prdele s tím, že prostě se nenačte. A sláva, už se to načetlo. Jsou jenom idiot, jinak je všechno OK. Pohoda čáro. Nic se neděje. Jsem prostě blbec, no, co bys chtěl. Teď to celé musím podstavit, pak to odkopat. Jo, je to redstone. Ty frajere. Co pak, nechce ti posílat redstone? Ne, nechci posílat redstone. Tak si zavolí znova. Tak si dám redstone box. Ne, zavolíš si znova redstone. Ne. No, kámo, budi rád, že tady vole neodkopáváš následky mého, řekni, mé neznalosti. Fatální, fekální, fatální neznalosti. Ježiš, to bude běh na dlouhou trať. No to bude běh na dlouhou trať, protože právě jsem zjistil, že jsem to query stavil celou dobu blbě. Že to se musí stavit právě tady k těm torčkám, těm landmakerům. A
Hlavně, že ty vole, že jsem si zkoušel reaktor na podobné cipovinky v single playeru. Ale abych si vyzkoušel, jak mi pojede query, to ne. Na to jsem byl moc velký machr. Co query, vole? Co je taková maličkost? Bože můj, kverinu vykraftit, kverinu z prdava zní, to je tak jednoduchý, to už jsem dělal minimálně 100krát, už to mám mají nacvičený na Uranus, taky to ty vole. A čověče, ty jsem se tak... Klol, ty jsi mluvil jako bláto šlapka. Šlapka nebo bláto šlapka? Bláto šlapka. No, je rabí. Tak, teď to musím napojit pěkně takto. Proč ty krystaly nemůžu stackovat? Nevím. Stackovat. Nevím, nepotřebuješ stackovat, stačí, když si je hodíš do toho crafting table. Fail. Čáro, asi nám obou doporučím se jít vyspat spolu do postýlky. Tak, v Pink Time se určitě nebude. Chybí jenom jedna věc. To nejtěžší, Advanced Machine Block. Oh, na co? Na MFSE? Jo. No kamaráde, tak to si mákneš, jenom pro představu, aby se diváci podívali, co to... Co to vlastně na sračku staví? Tak jsou to carbon platey, co ty vole. A Advanced Alloye. Takže Čarone, ty si fakt, řeknu ti, že si fakt mákneš. Jediná dobrá zpráva je, že já už jsem si, že já už makám. Ty vole, makám jak barevnej. Máme kovaldasty? Ne. Musíš si udělat... Do prknám stán. Hele, uklidním tě, můžeš použít tam ten, můžeš si zapnout tam ten automatik, těžící. No, refining systém, takový ten, jak to samo všechno si dělá. Kde to mám strčit? No musíš to strčit do těch pulverizérů. Ale musím tě upozornit, že ti to asi vyleze v peci. Takže naštěstí pec toto nepřepaluje. No, to vyhraj. Což je jediné tvoje štěstí, že to nezačne přepalovat. Protože jak by ti to zase vole jelo celou cestu až do prdele. To by ti to vole objelo. To já jsem si strčil tak krásně ty... Z prst do prdele. Ne, to já jsem si tak krásně strčil ty... Ti to prdele, Čarne. To když říkám. Ti to prdele, už. Já jsem... Kurva. Já jsem tam... Kde jsem si dělal svůj? Že si to udělám. A jo, to teprve jede. No a vyjelo mi z toho velký hovno. Tak jsem se dostal a zjistil jsem. Velký hovno, to prostě prdele, jak tam strčil ten prst, jo. Čalo, ty jsi fakt debil. Toto normálně prostě nemůže říct nic. Aha, teď jsem za debila a já. Proč mi to dává tolik koaldastu, že bych toho třel prdel? Nevím. Třeju dvakrát carbon plate. Dvakrát carbon plate se rovná raw carbon. No to musíš prostě ten koaldast. To je ten koaldast. Čtyřikrát. Čtyři. Dva. Je osm. Dvakrát. Dva jsou čtyři, čtyřikrát čtyři je 16. Potřebuješ 16 koaldastů. 16 koalů. A já nevím, proč jsem si to šel sakra. Jo, už vím. Celou mašinérii vám hnedka v zápěti vysvětlím. Takže, potřebuji akorát Golden Transport Pipe, aby se mi to všechno napojilo pěkně. Takže, abych jakože byl přesnej. Tady se takhle dá pípa, pipa. S tou to půjde do dvojky. Ne, do stovky radši. Jaký máme čas? Nevím, ani mě to nezajímá, se střívám to do dílu. Tak. Teď si udělám ještě páčku. Čáro, páčku. Čáro měl totiž výstup, když si ještě nabýval jen Travaxu. A mám to špatně, tak. Jenom to ještě musím napojit doma, protože když... Ježišmarja, bronz. No, tak to kamaráde, to ti vůbec negratulu, protože bronz kamaráde, to je těžký. To už je taky jako taková machr věc. Tak. Teď to napojím celé tady doma. To samé. Mám jeden bronz. Ne, nemám. Kecám. Mám kompletně vybitý skoro jetpack. Takže za chvilku si s tím jetpackem budu moct tak maximálně vytřít prdel. A i když to asi bude moc bolet.
Charlie, uvažoval jsi někdy, jako co by se stalo, kdyby jsi zkoušel stát s takovým jetpackem, takový jako dvě vidla, tak kdyby jsi se zkusil s ním vytřít prdel. Žeho ty dáš takový prdást. Au. No, evidentně jsem si ten Industrial Craft Reactor Planer vůbec nemusel ani zapínat, protože koukám, že dneska tyhle asi nic ještě plánovat nebudem. Špatně, tak. Jo, protože nemám zase ten jetpack, tak. Právě tak. Všechno je pěkně dobito. Tak si může vyměnit, tak. A z batohu si vytáhnu relay, filter, fejstku, pneumatiku, restriction 2, neboť to tady napojím celý na restriction systém. Vlastně já to tady můžu nabarvit i na bílo a na hnědu ne. Ale můžu tady udělat dvě na bílo a spojit to pak. Takže když tady udělám takové jakože... Ne, nemůžu to obarvit na bílo. Fail? Ne, není to fail. Takže do tohohle systému, takhle pěkně. Ne, nejdřív přijde relay. Ten to bude vpouštět všude. Tak se tak pěkně rozdvojí. Kdy tady to půjde? Přes dvě nahoru, aby náhodou nějakého cípa nenapadlo, aby to posílal. Buddy in your channel timed out. Čarnovi to právě spadlo. Uvidíme, jestli se ještě objeví. Nicméně já vám to tady ještě dovysvětlu, když už jsme v tom. Takže, tady se to tak krásně rozdvojí. Jedna část půjde sem, druhá část půjde... Jo, to jsem na špatné straně. Takže svedu tady dolů, pytle. To se netrefil. Tady musím najít někde tady ten náš ten chytrej, tak. Tady to pěkně zaházet, takže. Tady budou dva systémy. První bude sem. Kdy to ještě tady musím takhle pěkně zapojinkat. Tak. Uši dírka vstup. Tak. Tady to krásně bude sem. V případě, že... Jo, já nemám ani brás, takže nevadí. Ale tady osaď to půjde dolů, tady bude mas fabrikátor. To je ta nejdůležitější věc, co tady potřebujeme. Tady takhle vzadu prdnu teleportku. Tu nastavím na 100, send and receive a public. To je dobré vědět. Tady si vyklidím dřevo, to zrovna už se nebudu potřebovat. Ještě si vezmu jednu gold transportku a pak už to všechno bude jenom na buildcraftu. Protože tady toto pěkně předá do buildcraftu, neumělo by. Jo, mělo by to. Předá to by do buildcraftu pěkně. Tak, teď slavnostně páčku zmáčkneme. A já pak půjdu, zatímco Kverina bude pěkně si pracovat. Tak, když ho napojíme elektrikou, která se generuje ze solárních panelů, jde tady do MFEčka, MFEčka do regular electric engineu, který je napojen na páčku a z toho do Kveriny. Teď se tady rychlostí blesků začnou stavět tady ty framey. Tak se tady krásně, až to bude postavený celý. Jak vidíte, staví se to opravdu všude, poctivě. Jakmile, já se ještě můžu podívat, jak to bude 12 chunk loaded, oh shit. Samo to samozřejmě zastává funkci loaderu, chunk loaderu. Tak, jakmile to začne těžit, tak tady půjdou ty itemy do téhle zlaté trubky a z té tady do té teleportační. Poletí vzduchem v bajtovém světě na kousky rozkouskované a přijdou sem. Potřebuji ještě, jo, mám u sebe jeden cobblestone a potřebuji cobblestone hlavně. Cobble. Té hlíny tam až zase tolik nebude. Nicméně potřebuji kobl, který půjde přesně sem. Tady si ještě musím rychle frknout. Tak, potřebuji tam rychle frknout nějakou iron chestu. Protože nemám dostatečný množství trubek, abych to navedl dolů a nemám ani mas fabrikátor. Nic, takže tady prostě prdnu takhle truhlu. Jednoduché, laciné řešení. Tak, tady se to teleportuje sem do relaye. Odsaď z relaye, to můžu ukázat, to se takhle vyhodí.
Na fuck? Da fuck. Aha, já to mám vracení ještě. Takže, jak mě to otočím? Tak mě to otočím, tak. A to taky musím otočit ještě. Tak. Takže tady odsaď to bude sem. Odsaď to bude rovnou sem. A tady do téhle trůly. Pak to bude později napojeno na fabrikátor. Samozřejmě, že k tomu později, až nebudem... Nebude nám stačit kverinka. Oh, už se to na to pěkně načítá. Oh, vidíte tu krásu, vidíte tu krásu. Ano, protože tam se mi to načetlo. Jo, a taky další věc, co je trošku špatně. Trošku nevím, chytali to rameno ještě. Takže jinými slovy, vidíte tady krásně levitující po ramenu jezdící, což je špatně. Ale jinak dobrý, koukejte, teď to začne tady likvidovat bloky. A my se přesuneme rychle do baráčku. No i můžete vidět sami, jak to bude krásně likvidovat tady. A takhle to pojede všude. Dokud to nezlikviduje všechno. Později ten masfabrikát to samozřejmě napojím, aby to fungovalo jakoby všechno, aby to prostě odvádělo všechno, zhynu všechno, ale tady zatím vám chci ukázat, jak to bude vypadat. Tak, teďka teoreticky by se to všechno mělo teleportovat sem. Ano. Tady to projde do sorting systému, pěkně. Je to půjde do sorting systému, blik. Blik, co přijem, nic. Nic, protože sorting na hlínu je tady. Půjde to do sorting systému a ze sorting systému for frame do toho. Samozřejmě, že já to zatím udělám tak. Vidíte, jak tady lítá takovou vysokou rychlostí. Tak to je díky Buildcraftu a já to... To jsem zrovna nechtěl, sakra. Šajze. Já to udělám zatím tak, že ten, že to bude odvádět jenom písek do truhel, protože písek zatím bude hodně potřeba, protože se mi nikdy nechce těžit. Protože písku vlastně budeme potřebovat spoustu na různý skla a podobně. Jaron to tady má pěkně rozkraftěný. Což je teda dobrý borec, že se to tak pustil s takovou vervou. A v příštím díle si teda ukážeme, jak všechno budu zapojovat a dostaneme tady odkazy všechno. Já se s váma loučím, loučím se i za Čarona z tohoto trošku slabšího dílu a doufám, že se vám to všechno moc líbilo. Jo, vlastně já jsem... Já to potřebuji jenom zjednodušit, jo. Do příště dodělám tady ten reaktor trošku víc, jakože tady tu zastřešení, připravím si tady redstone a ovládací páčky. Toť z dnešního dílu vše. Bon, saj. Zdůř, to je.